Dobrý den, jmenuji se Petr Fischer, ve školství působím 14 let a zde jsem jako mistr odborného výcviku oboru instalatér. Zároveň mám zde na škole na starosti SRPŠ, což obnáší jak školní, tak mimoškolní aktivity, jako například školní ples, adaptační kurzy a podobně. Já sám se zajímám o cestování a o muziku.